Cigáni budou chtít pracovat, jakmile přestanete sledovat televizi, nebudu vás zdržovat detailama, ale je to propojený. Havel o tom věděl, nedokázal nic udělat, nebo nechtěl, tajil to do konce života. Je to největší spiknutí po revoluční historie. To je samozřejmě jasný jako facka, kdyby to nebylo spiknutí, dávno by se to vyřešilo, ale vy pořád čumíte na tu televizi, tak je přece jasný, že cigáni nebudou chtít makat. A proč taky? Máte 120 programů a na všech něco důležitýho, že jo? Musíte začít číst knihy, jinak se to nevyřeší. Ale pořádný knihy, žádnej brak, jinak budou cikáni krást a přepadávat a znásilňovat a jíst děti a vypalovat vesnice. Kdo nemá přečtenýho Kunderu, ten přijde o peněženku. Kdo nemá přečtenýho Hrabala, ten přijde o kolo. Musíte okamžitě vypnout televizi. Musíte okamžitě vypnout televizi. Musíte okamžitě vypnout televizi.